Dobrý den, jmenuji se Martina Výchová a jsem dětská fyzioterapeutka. Pracuji v ortopedické ordinaci Ortopoul v Brně a působím v projektu Lokomoce pohyb jako prevence. Ve své praxi nejčastěji řeším odchylky od psychomotorického vývoje u miminek a u starších dětí funkční poruchy v oblasti nohy. V rámci projektu Lokomoce vedu workshopy o dětské noze a dětském obouvání. V dnešním videu se dozvíte, co vše ovlivňuje kvalitu motorického vývoje miminka a jak podpořit tuto kvalitu přirozeně. Když se miminko narodí, je nezralé jak funkčně, tak anatomicky a stejně tak nezralý je i jeho centrální nervový systém. Jak postupně mozek miminka vyzrává, objevují se v určitých obdobích jeho vývoje jasně definované pohybové vzory, které by měly mít určitou kvalitu a postupný sled. Tím si miminko vytvoří svůj originální a jedinečný stereotyp pohybu, který by měl vykazovat určitou kvalitu. Kvalitním pohybem myslíme to, že svaly budou pracovat vyváženě a nastaví klouby do optimální pozice. V prvé řadě je ale důležité říct, že každé miminko je originál, který si vlastně nalézá svou vlastní pohybovou cestu svými vlastními pohybovými stereotypy. A vlastně v jeho pohybu se odráží nejen ta fyzická stránka, ale i psychika a také jeho životní příběh, kterým si prošlo do této chvíle. Proto je velice krátkozraké vzájemně vlastně porovnávat miminka nebo je škatulkovat do nějakých tabulek. Co zcela a zásadně ovlivňuje motorický vývoj miminka, je takzvaná tvarová dispozice. To znamená, jak má miminko velkou hlavu, jak má miminko dlouhé končetiny a nebo dlouhý trup. Dalším důležitým aspektem je vlastně to, zda se to miminko cítí komfortně, jestli je v pohodě, anebo jestli je v nějakém diskomfortu, to znamená, má nějaké problémy s trávením, nebo už od narození se potýká s nějakými nemocemi, které můžou zase nějakým způsobem ovlivnit ten motorický vývoj nebo ho významně zpomalit. Dalším aspektem, zejména u dráždivých miminek se s tím setkávám, je vlastně přestimulování toho miminka. Hodně o tom mluví psychoterapeutka Monalisa Boysen a nebo fyzioterapeutka Klára Levitová, kdy vlastně ta centrální nervová soustava dítěte je připravená přijít do přirozeného prostředí. A je schopná se právě v tomto přirozeném prostředí uklidnit. Samozřejmě to přestimulování může být buď optickou fixací, to znamená, že to miminko má přemíru optických stimulů, pořád nějaké hračky, ale často se zapomíná i na to, že miminka se mohou přestimulovat jak sluchově, tak čichově. Například, když u dráždivých miminek maminky používají aviváže nebo výrazné prací prostředky, které jsou aromatické, a nebo například i aromaterapii při masážích. Ty sluchové podněty, těmi hlavně myslím, když například v místnosti hraje celý den televize nebo rádio, tak také to dítě se může nějakým způsobem sluchově přestimulovat a ta motorika díky tomu se může výrazně zpomalit. Proto je dobré, abyste si na tyto faktory dali pozor a uvědomili si, že prostě děťátko se může velice kvalitně uvolnit nebo kvalitně spát v přírodě, například v lese, když šustí listy, nebo se uklidní deštěm. A tyto prostě přirozené faktory jsou pro něj velice uklidňující. Dalším aspektem, kterým můžeme zvýšit nebo zlepšit kvalitu motorického vývoje miminka, je vlastně vnímání, aby miminko začalo dobře vnímat své tělo. Když se miminko narodí, tak vlastně neví, kde má ruku, nohu a
vlastně získává tyto zkušenosti prostřednictvím naší péče a postupným vyzráváním centrální nervové soustavy. My můžeme podpořit toto vnímání buď exteroceptivně, to znamená, že vlastně stimulujeme ty kožní receptory, exteroceptory masáží a dotykem, anebo takzvaně proprioceptivně, kdy miminka navádíme do poloh, které aktivují zase proprioceptory v kloubech a ovlivňují to svalové napětí. Takže to vnímání těla můžeme podpořit buď dětskými masážemi, nebo tím, že se miminek budeme dotýkat, budeme provádět takové tlakové masáže, hladit ho. Ale je i důležité, aby to miminko začalo vlastně samo vnímat své tělo prostřednictvím i jeho kontaktu. To znamená, že si s ním můžeme hrát, aby se dotýkalo sebe samo a aby se dívalo na svoje nohy a ruce, jo? Aby tam byla vlastně ta optická kontrola. Tady může být například problém, pokud děťátko má diastázu v oblasti břicha a leží na zádech. Je tam vlastně zvýšená křehkost té břišní stěny a snížená aktivita toho bříška a to miminko není schopno tolik nadzvedávat nožičky nad podložku. To znamená, že vlastně ty svoje nohy nevidí. Je proto dobré, aby maminky to podpořily například nějakým válečkem nebo strolovanou dečkou, aby to miminko bylo schopné se na ty nohy podívat a postupně na ně i šahat. Protože jak vyzrává centrální nervová soustava, tak vyzrává i to vnímání těla. To znamená, že kolem 3. měsíce ty dětičky si šahají tady do třísel a poznávají tuto oblast třísel a genitálií. Kolem toho 4. až 5. měsíce si už šahají tady na horní a spodní stehna až na kolínka. A kolem 6. měsíce si začínají chytat rukama nožičky a ohmatávat si je. V této chvíli je velice důležité, aby maminky se nebály ty děti svlékat, aby se ty děti opravdu mohly ošahávat ty nožičky, které jsou nahé a nejsou v dupačkách. Ty dupačky opravdu my fyzioterapeuti moc nedoporučujeme, protože často ta nožička v těch dupačkách je utlačená a je vlastně to chodidlo delší, než je délka vlastně té dupačky. Tak, ponožky často taky hodně stahují ty prstíčky, takže je dobré opravdu od toho 3. měsíce nebo i dříve nebát se, nechávat to dítě opravdu nahé, na podložce, aby mohlo kvalitně provnímat svoje tělo. Tak, nožky se vlastně kontaktují i sami, jo, nejen rukama, ale i nohama. Ve 3. měsíci dítě vlastně zvedne ty nožičky do 90-stupňové flexe v kyčli a v koleni a dojde zde ke kontaktu palec-palec. Takže taky je dobré toto prostě podporovat hrou, kdy budeme například nazvedávat ty nožičky, kontaktovat ty nohy. Kolem 4. měsíce mediální hrany. 4., 5. měsíc, kolem 6. měsíce to dětičky kontaktují obě plosky a kolem 7. měsíci si je strčí vlastně do pusinky. Je dobré se dívat, jestli obě ty nohy je schopné to děťátko kontaktovat stejně rukama nebo i, že si obě nožky strčí do té pusinky. Tím, že vlastně zvedá ty nožičky, tak aktivuje to břicho a břišní svalstvo. Tak ve 3. měsíci by to dítě mělo být postupně schopné spojit ručičky a strčit si je do pusy. Takže zase je dobré to těmi hrami různě podporovat, hrát si, ukazovat děťátku, že si může kontaktovat
obě ruce navzájem, strkat si je do pusinky. Zase se díváme, jestli ta jedna ručka nejde častěji do té pusy než druhá. Vnímání těla miminka můžeme podpořit i takzvaným polohováním, kdy děťátka hned po narození polohujeme jak na zádech, tak i na boku. Kdy dítě dáme na polobok a vypodložíme záda nožičku až vlastně ke středu hrudní kosti. A dítě tak provnímá zase jednu část boční. Boky střídáme. Každé s paníčkou. A v bdělém stavu můžeme vlastně přetočit to děťátko i na břicho. A podle toho, zda se tam cítí komfortně nebo ne, tak potom tu polohu na břiše nějakým způsobem uspůsobujeme tak, aby se cítilo v těchto polohách komfortně. To znamená, můžeme využít třeba klínek, který dáme pod miminko, aby se lépe zapřelo, nebo vypodložíme například srolovanou dyčkou nebo ručníčkem, a nebo vlastním dotykem a kontaktem mu ukážeme, jak se kvalitněji opřít, aby se vlastně cítilo komfortně v této poloze. Tak to si dítě vlastně provnímá všechny části svého těla a toto polohování působí pozitivně i na trávení a i na dýchání. Dalším způsobem, jak dítě učíme vnímat své tělo, jsou pozice, kterými zvedáme děti a i vlastně pozice, které, když děťátko nosíme v náručí. Často se setkávám s tím, že maminky zvedají svá miminka jakoby tímto způsobem od podložky a je otázka, co tím vlastně to miminko učím. Jo, protože miminka, vlastně ten vývoj nejde tak, že by to miminko se začalo takhle zvedat. Velice výhodné proto je začít ty miminka poměrně brzy zvedat přes takové jakoby navalení přes bok, kde to miminko si v této pozici provnímá nejen záda, ale i bok, zaktivuje se bříško a já ho potom můžu takto nadzvednout. To samé zpátky, můžu ho dát například na bříško, takže zase podpořím vnímání přední strany jeho těla a přetočím zase přes rotace, aby procítilo i tu jeho boční stranu. Určitě po miminku v těch prvních měsících nechci, aby se otočilo samo na ty boky, to vlastně začíná vyzrávat až kolem 4,5-5. Měsíce, kdy se ta ruka dostane přes střední rovinu a děťátko vlastně je schopno uchopit přes střední čáru a přetočit se na bok. Ale právě tímto zvedáním mohu pasivně zvyšovat kvalitu vnímání jeho těla. Často vnímám u maminek strach, svláknout miminko do naha, nechat ho nahaté. Strach z toho, že prochladne, že mu bude zima. A je to velká škoda, protože opravdu to otužování tím vzduchem je velice aktivizující motoriku. Takže je dobré prostě se nebát, mít to děťátko svlečené, aby si mohlo kopat, mít ho bez ponožek, aby si opravdu jsme mohli i my šahat, jo, na ty nožičky bez oblečení. Je to úplně jiný věm, než když na miminko šaháme v oblečení. Tak. Velice výhodné je také si s tím miminkem hrát na boku, v poloze na boku, kdy i když se není schopno ještě na bok přetočit samo, tak ho můžeme přetočit například tady přes hrudník, a nebo přes pánev. Nikdy netaháme za horní a dolní končetiny. A v této pozici mu můžeme dát tady oporu a ty hračky
mu ukazovat někde tady, prostě aby na ně mohl došáhnout rukama. Je to velice výhodné, protože tahle svrchní ruka se dostane vlivem gravitace do střední roviny a dítě si tak zaprvé může ohmatávat své ručičky a můžeme tady trénovat úchop, například ruky, kterou to dítě k tomu úchopu na zádech, vleže na zádech nevyužívá. Trénovat ten kvalitní úchop jedné i druhé ruky je velice důležité proto, aby to děťátko se potom začalo točit na obě strany. Často se setkávám s tím, že jedna ruka má kvalitnější úchop a to dítě častěji využívá úchop jedné ruky a tak se vlastně přetáčí za tou rukou častěji než za druhou. Pokud toto vidím, například, že tahle levá ruka ten úchop moc nevyužívá, tak vlastně využívám polohy na boku, aby se ta ruka dostala do střední roviny a mohla trénovat ten úchop taky. Kolem 5. měsíce vyzrává takzvaná schopnost diferenciace končetin. Od této chvíle jedna končetina bude opěrná a jedna bude nákročná. To znamená, že kolem 5. měsíce se děje to, že dítě si nakročí jednou nožičkou do 90 stupňů v kyčelním kloubu, přenese váhu na druhostranné předloktí a uvolní tuto ruku k úchopu. Jo. Dochází zde také k prvotní rotaci v oblasti hrudní páteře. A v tomto období chci, aby ty dětičky to zkoušely oboustranně. Jo, aby opravdu ten nákrok tady byl. Často tam totiž ta diferenciace chybí. Ta nožka se postupně do 8 měsíců bude krčit až takhle do těch 120 stupňů a je velice důležité, aby ty maminky nechávaly obrovskou volnost v tom kyčelním kloubu a nedávaly nějaké úzké kalhoty, džíny, ale opravdu nechaly tu nožičku volnou, aby se mohla krčit a potom dítě vlastně přeneslo váhu na to kolínko a šlo na všechny čtyři, po případě lézt. Velice často se setkávám s tím, že tato funkce u těch dětí vůbec není a oni se vlastně potom neví, jak se mají rozlézt. Tak podpořit tuto flexi v kyčli můžeme i v náručí při nošení miminek. Velice často se setkávám s tím, že děti, které se nechtějí rozlézt, tak rodiče drží takhle vertikálně a mají ty nožičky vlastně takhle natažené. Takže to dítě nemá vůbec žádnou zkušenost s tím, že ta nožička se může pokrčit. Ty rodiče učím opravdu pokrčit tu nožku, kam to jde, opřít tady, jo, a aby to dítě dělalo lahoučkou rotaci a podpořila jsem tím zase vnímání, že to dítě tu nožičku může pokrčit víc, než si myslí. Tak, další pozici, kterou můžeme využít, pokud ta flexe v kyčli není dostatečná, tak je poloha na boku, kde zase můžeme si chytnout to dítě takhle na bočku a krčit vlastně tu nožičku svrchní k tělíčku. Tam je zase důležité, kolik tomu děťátku je měsíců, protože ve 3 měsících určitě nebudu dělat toto, ale opravdu jenom třeba dám tu ručku do 90 stupňů a budu mít lehonce tady pokrčenou tu nožku. Pokud je tomu dítěti 6 měsíců, tak už je výhodný tu ručičku klidně dát na horizontálu, protáhnout ji tady a už pokrčit tu nožičku trošičku víc, kolem 100 stupňů. A v těch 8 měsících jí klidně už pokrčím, co to jde. A můžu takhle vlastně podpořit ten vzor lezení, i když to děťátko držím v náručí. Pokud jsou miminka hypotonická, mají snížené svalové napětí, je velice důležité jim dát čas a trpělivost. Proto
je velká škoda, pokud tyhle děti nutíme rychle provést tím motorickým vývojem a ten čas jim nedáme. Je dobré podpořit ty miminka právě v těch rotacích, které jsou velice aktivizující pro náš pohybový systém. Zvedat je přes rotace velice pomalu, aby si to vlastně uvědomili. Měnit jim častěji ty polohy, ale ne rychle a zbrkle. Ale nosit je jak třeba v tom klubíčku, tak v poloze na tygříka, tak na tom boku, co jsem ukazovala. A ty polohy měnit, abychom fakt aktivovali ten pohybový systém. U dráždivých miminek je velice výhodné zase jim dodat tu kvalitu toho vnímání těla, dělat jim různé tlakové masáže a zase zpomalit, hodně zpomalit a také vlastně provnímat tím polohováním a zvedáním přes rotace jejich tělíčku. Často mají děti diastázy v oblasti horní části rectus abdominis. Do jisté míry je to naprosto fyziologické. Jedná se o takovou zvýšenou křehkost břišní stěny, ale musíme si uvědomit nějaké věci. Například to, že ty dětičky nebudou chtít tolik zvedat ty nožičky na podložku, takže je nebudou tolik vidět. Tudíž by opravdu ty maminky měly dát třeba pod nožičky nějaký váleček nebo si v tom dělém stavu s těma nožičkama hrát, podporovat to pokrčení těch nožiček, to, aby si dětičky na ty nohy šahaly a dávaly do pusinky, protože když se potom přetočí na ten bok, na břicho, když se potom přetočí na břicho, tak už nebudou mít vlastně tolik možností, jak si ty nožky uchopovat a poznávat je. Ideální je, když si dítě samo k pohybu dospěje. Je to pak jeho úspěch a jeho pohyb a je dobré ho vlastně k tomu pohybu vést nenápadně. Jo, nenásilně, aby vlastně ten motorický vývoj ty miminka brali jako jejich vlastní úspěch a tím si budovali vlastní sebedůvěru. Děkuji za pozornost a v dalších videích ukážu více praktických ukázek, které můžete využít v jednotlivých obdobích vývoje miminka. Mějte se krásně.